Dámy a pánové, naším dalším hostem jsou Lunety. Bravo! Ahoj, ahoj. Konec přeběhne. A tohle přeběhne. To je rock'n'rollová skupina, hned jsou tady střepy. Byl David, jo. Vy chlastali, daj to do cesty, jo. Ne, za to může pan Prachař, to je jasný. Já jsem tady dneska za Kociána, jako beru. Zase. Za Božováka. Skupina Lunetik netřeba představovat. Ne, tady paní... Paní si vzpomněla na plakátek v dětském pokojíčku. Takhle do dneška vás poznávají na ulici, ne? No, zrovna dneska jsme šli na pivo tady vedle. No. A nějaká paní se vzločila a říkala, Igor Tymko. No name. No name viděla si. Tak taky mi to napadlo, ale... Ale jinak normálně, kam přijdete, tak... Děkujem ti, že jsme spolu, si moje máme. Já, než přijete do řeznictví, tak nebo něco, že jo? Jo, tak... Všude vás poznám. Já teda musím říct, že jako fakt nikde mě nepoznají, ale vždycky jenom v tom řeznictví. Jako fakt? No, vždycky za těma salámama. Jaký prostě ta paní já? Vždycky říká, co si dáte, je. To je nádherný. No ne, chci říct, že vy jste tak slavný, že o vás už vznikají divadelní představení. Ano. To možná víte. Mám tady ukázku. Viděli jste to mimochodem? Já to neviděl. Tohle jsem jako já, jo. A dobrý. Dobrý. To jsi ty. Jsem já. Takový byly devadesátky. Oh. Legend of Romantic, mimochodem opravdu hezký představení. Perou to vážně vycházeli z vašich všech citací, tvrdí. Tvrdí. Tvrdí, a myslím, že to je moc hezký. Já můžu ještě ukázat, pokud někdo, nebo ne, spíš budem dojímat, takhle jste vypadali tehdy. Ano, bravo. Bravo. To, tady jsem měl břišák ještě. Byl New York. No ale dobrý, ne? A tak. David měl vlasy, ty taky. Teď vypadají furt stejně, ty vole. Já si taky myslím. Není rozdíl. A není rozdíl, ne. To je New York a tam se točil ten klip Podléhám myšlenkám. Ano. Děkujeme, Libore. No ne, ale to myslím, že je to krásná cesta kluků z Mostu my to do New Yorku v zásadě. My to, ano. New York byl jeden, co? Ano. My to do dneška taky nechápeme. No ale to hezky, to je úplně, to nemusíte chápat. Ne, tak jako, my jsme byli kluci z malého města, zkoušeli jsme ve sklepě s kazeťákem. Když jste by vás hrálo MTV a vy prodali jste Wembley? Ano. Takže od začátku skromný? Od začátku skromný, tak nespíš mít malý cíle. Nakonec jsme byli rádi za Česko, Slovensko a bylo to krásný, je to už letos 26 let a pořád to nechápem, že se to povedlo. Jako. Asi, jak říkají fotbalisti, kluci ví, to štěstíčko tam bylo. Srdíčko tam bylo. Tak na brančičku tam byl trošku. No já pamatuju na první skladbu, kde tady musím říct, mě se líbila. První skladba. Jo, go, go, over again. Jo, jo. Ta byla skvělá. To ještě jste zpívali anglicky. Je 95 rok. Se omlouváme za angličtinu. Sám by mohl klidně zpívat Prachař. To neznám. Tu řepu na hlavě. Ty vole. Víš, jak to zní? Jako když, jako... Ono to zní... To zní, jak když výherní automat z roku 85 hraje bonus. Ne, tak my starší si pamatujeme počítače, to byl takový starý počítač, který jediný... Amiga, nebo co to bylo? Amiga. Jo, taková Amiga. Pětistovka. Taková, ano. Jakoby, že takový, jak ta hra možná může vypadat. Takový, víš, že to bylo Atárko možná. Atárko, tu iluzi, že ti to udělal. On nám říkal, že má jenom 4 stopy na muziku.
to stačí. Že podle toho to jako... A my jsme zví... dokonce i vykradli Michaela Jacksona. Je tam takový jeden loop, který jsme ukradli Michaelovi Jacksonovi. Proto to bylo tak dobrý. Proto to bylo tak dobrý. Dělal nám to kamarád z Meziboří, který byl... který byl trendy. Byl takový vysoký, nosil dlouhý černý kabát, byl takový depešák. A my jsme se snažili tady tančit. Rodiče nám půjčili každému 5 000 na ten videoklip. Já jsem jim to ještě do dneška asi nevrátil. A ty texty jsme psali v angličtině, ale podle slovníku česko-anglického. Takže jako nějaká... Ty jste od Ačka. Prostě... Měli jsme třeba píseň Suicide, jako sebevražda. Dobrý. A pak ale přišel nějaký chlapík a nabídnul vám kolik? Za 10 000, že vám udělá 2 písničky. No to bylo štěstí, protože vlastně i ty, to oblečení nám koupil jeden místní mafián Litvínové. Ale fakt. To byl sponzor, protože náš... Sponzor. Náš manažer měl kamaráda, náš manažer Pavla Rameš, který nám pomohl v začátcích hrozně moc, tak měl diskotéku, on tam chodil ten místní podnikatel se bavit. A on sedí, ne, ale... Už nežije asi. Už nežije. Ale... A on mu říkali mu kiki všichni. A měl... Ale on nesedí, říkala jeho žena. Ne, Pavla Rameš, ne, ten podnikatel. A on asi je ten jedno z Litvínova, možná, nebo... Jste kluci nepřijeli sami. A on v tom roce 95 už měl Mercedesa, a takže tam na plakátu na první koncert byl sponsor by Kiki a znak Mercedesu. On nám koupil ty kalhoty a ty ve Fishbone v Německu v Drážďanech. Hezky. A vlastně Pavel Rameš nám pomohl v tom začátku. No a ten nám tenkrát dohodil Stana Šimura ze Slovenska, který se přistěhoval náhodou do Mostu a dělal pro místní rádio takový ty hudební obaly a džingly. A on říká, kluci, děláte to blbě, angličtina... Slovník, to je špatně. 4 stopy muziky. 4 stopy muziky, já mám tady 80 stop, ale budete česky zpívat a bude to takhle a takhle a my jsme jako nechtěli, jako, to jako, nebudeme zpívat jako o lásce. A... Vlastně jeho zajímalo, kdo z nás bude zpívat. Jo, jo to taky. To byla taky legrace. A první zkouška to byla. První zkouška. Ano, ano. Co jste řekli? Všichni. Že chcem, všichni. Že všichni. Že chceme. Uchopitelně nejvíc chtěl zpívat Kocik. Ano, Martin, náš rapper. Který je hluchý, to je jak poleno. To je jedno. Ne, tak... No, ale napsal nám ty 2 písničky. Napsal nám 2 písničky, byly jako ala Backstreet Boys. My jsme je úplně moc jako nechtěli ve smyslu toho, že to není jako... Že my jsme chtěli spojit Backstreet Boys a Prodigy dohromady. No, ambiciozní plán. Oho, promiň, já jsem... Prodigy a Backstreet Boys. Jo, tak to se skoro povedlo. Ale vy to dokážete, ne? Jako já s váma to umím, vy bez mě ne. Děkujeme, děkujeme. No a naštěstí teda nám poradil dobře a poslechli jsme ho a i když to vydavatelství tenkrát nechtěli, tak jedno se nakonec usvolilo a zkusilo to a bourali jsme svět. No a vznikla tahle písnička. Aha. Wow. Já to byl mega hit. Já tady to viděl poprvé, já měl pocit, že to je reklama na prací prášek, ale... Ne, jste byli neuvěřitelně bílí. Bílí byli, ano. A tam byly ještě 2 pointy, protože vlastně ta firma tomu za začátku asi věřila, ale ne až tak dostatečně. Nechtěli do toho dát úplně velký budget. Tak jsme točili videoklip jednoho dne v Praze, že tam bude bílé oblečení. Přijeli jsme tam a byli tam prostě v pytli naházený nějaký z nemocnice věci vypraný savem, takže byli takový zažloutlí dohodně. A dali nám k tomu jarmilky, nebo? Toníky, že jo. Toníky. A my jako kluci, že jo, v tom 98. Jako, tam byly ty čísla takhle, jak máš taky, jako taky. Ty kapsičce to číslo. To se rozmaže, kluci, to v podprodukci to nebude vidět. A ty to je rozmazaný ten klip celý. No počkej, jo. No to jo, oni ho rozmazali. A vlastně my jsme se naštvali, jeli jsme do centra Prahy. Půjčili jsme si od manažera peníze. Zase. Od koho jinýho, že jo? A šli jsme tenkrát, tam byl nějaký jeans. Ale tam to vrátili, myslím, několikrát násobně. Ano, a koupili jsme si tam bílé tepláky, bílá trička a hnědé boty, protože nic jiného tam bílého nebylo. A oni nám ještě namalovali pusy, podmalovali oči, jako že to nebude vidět, ale že to bude vypadat sexy. To bude sexy, no. Tak to pak rozmazali radši celý. A zase... A když jste to viděli, ten klip o tom hotovej? Plakali jsme. Plakali jste. Ale nevím, jestli úplně štěstí. Ne, jako byli jsme nadšený, mě bylo 17, 18, takže jako nadšený zároveň. No úplně to nejsou Backstreet Boys, no. A
A druhý den jsme ještě vlastně oni přetřeli ty pozadí na modro. Ne, to jenom přetáhli roletu. Přetáhli roletu ještě vlastně. Že když už tam jsme, tak přetáhli bílý plátno za modrý a udělali jsme druhý klip, chtěl bych tě líbat. A v teplákách. A to byly devadesátky. A v teplákách o tom mafiána z Litvínova právě. Mimochodem, který pak jako chtěl za to peníze, protože jsme, tam měli. Jsme to asi málo odpromovali. No. Hmm. Jo, takhle. No a potom vyšlo album Zig Zag 98 a začala hysterie. To je ono. Velká. Je, Davide. Jo. Já jsem dokonce chtěl poprosit Davida, aby něco řekl, protože vždycky to bývá tak, že jo, ten rapuje, ten něco říká, ten tačí, ten dělá přemety a David vždycky nejméně mluvil. A já bych chtěl, aby si ho vyspovídal jenom jeho. Protože on vždycky má nejméně prostoru. A za týden a jenom jeho. A navíc je jedinej z nich živil poctivou prací. Jako dřevorubec. Nebo ne? Aha, tak si, ne. Tak si to Libor vymyslel. Zkrátka, špatné informace, ale s tím dřevorubcem, já vím, že vy jste byli i na zahradnických časopisech na obálkách. Vy jste měli zahrádky? Ano, tenkrát vycházelo hodně deníků a týdeníků a skutečně kůň a pes a zahrádkář. Ne, fakt, když jsi šel do té trafiky, tak to bylo všude. To byla taková ta doba těch časopisů. Dnes už je to samozřejmě pryč, s dobou internetu je to škoda trošku, protože to byly krásné články. Ale je fakt, že jako my jsme se nemohli před sebou utéct. No, jako, a byl to jako fenomén, nevím, jak to říct, prostě blázinec. Nevím, jak se nám to povedlo. No já pamatuju, Barvičko, 18 stran nám tam bylo věnováno. Ano, i speciál byl. Mně se tohle děje taky, ale s Kotkem. Přeci kvůli vám zabrali tehdy centrum Prahy. To byla jedna z, jako to nezažili snad jenom s Jacksonem, ale zavřeli kolem tehdy, teď už neexistuje, to byl Popron, že jo, tehdy. Ano, v Jungmanově ulici. Tam to celý opanovali, neskutečný. My jsme vlastně jeli bílou limuzínou, zase nějaký nápad někoho. Promiň, já ti do toho skočím, k tomu se dostaneme, ale já jsem někde našel, jak jste tehdy, že jste strašně vydělávali. Tak já jenom... Pardon, pane Prachaři. A tehdy pánové strašně vydělávali. Ale třeba díky té skupině jsem si splnil svůj životní sen, že si koupil motorku a... Za co utráceli? Jsem na ní nadovolený a hodně na ní jezdím a hrozně mě to baví. Já byla ta zima, tak úplně abstinoval jsem, bylo to hrozný. Šel jsem vždycky aspoň do chodby, nastartoval jsem si ji, čuchal jsem si kvůli fuku. Sedal jsem si na motorku, zablíkl jsem se do kožený kombinézy. No, takže jsem abstinoval a těším se prostě na léto, zase až vyjedu na silnice. Já právě jsem na tom asi skluku jako nejhůř, takhle se týče jako peněz, jakože prostě nejvíc utrácím. Já moc jako nemám rád jako peníze jako takový. Jasně, že jsem rád, když třeba mám u sebe peníze nebo to, ale neuznávám asi jako tu pravou hodnotu peněz, jakože když třeba se mi něco líbí a může to být drahý, jak chce, tak se to prostě koupím a nekoukám vůbec na to, kolik to stojí. A v poslední době utrácím prostě úplně. Vlastně skoro všechny svý peníze třeba za ty desky. Nebo co se týče vlastně všeho, jako co k tomu třeba potřebuju. Třeba gramofony, mixák a takové ty věci. Tak takhle jste utráceli. A tak ono je to těžký. Neexistoval a dneska taky neexistuje žádný manuál pro začínající, to slovo je takový hloupý, ale hvězdy. Když najednou prostě vám 18 a peníze choděj, tak prostě ta finanční gramotnost tenkrát byla ještě horší než dnes. Dnes už třeba můj syn v 8. třídě už se něco učí. Je úplně stejná. Jo. Právět já třeba s ním o tom, kdybych tu motorku měl, jaký by to bylo, kdyby si k němu včuchnout. Ne, takže žili jsme jako prostě... Ne, tak na jednu stranu teda byli... Já ji nastartuju pouze jakoby v mozku. No i to někomu stačí. No, tak je... Ale pozor, pak tam ještě musela být spousta holek a vy jste vyprávili velké historky, jak vám spali před barákem, díky co utekli z celé republiky. To bylo na Mezáku za Vaškem a za Davidem. Jo, tam byly takový story, že přijeli třeba městský policajti, nebo tenkrát ještě nebyli městský, byli státní asi, že jo. Přijeli policajti a pořešili nějaký holky ze Slovenska. Už druhý den. A já říkám, jo, ty spí za barákem. Ne, tohle musím, moje maminka, ta byla velmi jako ochotná a ona jim dělala vždycky čaj. Oni bydleli u mě za barákem, tam jsem fakt měl třeba 6 stanů přes léto. Oni tam spali, ty dívky, ona jim dělala. A jednou jsem třeba přišel domů a z koncertu unavený víkend, měli jsme 5 koncertů třeba za víkend, nevím, jak jsme to zvládli, a přišel jsem domů a dívky byly u mě v pokoji. Líbí se mi, že hledáme pohřešově. Hledáme mladou dívku ve světle modré bundě, v černých kamaších. Ne, ona už má podprdu a kalhotky, jakoby. Ne, to chci jako uvést na pravou míru. Byly to 12-leté, 13-leté dívky. Teď se k tomu pojďme dostat, ano.
Jako Kubo, nechce asi zajít chuť. Bojím úplně. To je ta Jungmanka. To je ta Jungmanova ulice. Před Popronem. Hell. Tady to byla u tebe v pokoji, já si pamatuju, to je ono. Tady tam. Ne, ale tak máte tam ty svoje věci v tom pokojičku, že jo? No, tak to je ta limuzinka. No. Taková starožitost už. Tam byla mě marotka, oni omlévali dívky. Ale z toho, jak se tlačili, ne? Ne, jasně. Ta marotka byla vždycky na koncertech, no. No. Kam se to podepisujete? No to je jedno. To bylo před covidem, že jo? Těsně, těsně. No to muselo být velké. Když to také člověk vidí jako retrospektivně, tak si říká, co se to stalo. No nic, tak četl jsem, že jste měli za hodinu i 100 zmeškaných hovorů a že dokonce telefonní čísla se draze prodávaly. My jsme si to museli měnit, já měl za den fakt jako, to byly stovky tisíce nepřijatých hovorů, vlastně stále to zvonilo. Tenkrát ty karty telefonní nebyly úplně levný, ale jako... Je zvláštní, že každá ta doba má takovýhle nějaký velký moment, co se stane někde. A je úžasný, že ty dívky dneska potkáváme na koncertech. Už to jsou třeba maminky, jim 35 a 30. A nestydí se za to. Ne, no tak taky vy jste tehdy volili, nebo jste hlásili soutěž Miss Lunatic, že jste volili. Který vyhrávali? To byla odborná porota, my jsme tam byli taky. Asi jo. Jo? To chtěl smést na ně. Ne, ale tak ano, byla taky Bravo Girl a takovýhle věci, no, jako, my jsme to vůbec nechápali. Já si to pamatuju, já byl jako, nebyli jsme nadšení, ale jako, co se to děje, jako. Jo, to chápu, ale že vám házeli plyšáky, že na to museli být speciální kamiony. Ano. Ale pak jsem někde četl, že vám házeli kondomy, na kterých bylo telefonní číslo a adresa. I kalhotky s telefonním číslem. Ale pořád to byly ty 13-leté dívky. To máme schovaný do dneška. To chápu. By náhodou. Napsáno, to není moje adresa a tohle nech doma. A jste si s ním museli užívat strašné věci, nebo kdo to z vás říkal, že měl asi 3 roky nějakou dívku, která ho milovala tak intenzivně, že ho vodila k rodičům, akorát on o tom nevěděl? No to jsem byl já. To byl ty. Chodili občas dopisy, že čekám na tebe, až přijedeš na oběd, konečně řekla jsem to mamince. A ty jsi zase nepřijel. Já zase nepřijel. Tak já to přihodím na příští víkend. No, David taky měl tenkrát nějakou nabídku na snětek a dokonce, že snad byla těhotná s ním prý. Jo, tohle. Což byl nesmysl samozřejmě, ale byly takový jako stíny stránky. Jo, jo, ale já zase tohle jako kvituju. Já si myslím, že když člověk, myslím si, že co jiného v tom životě je, než tyhle momenty. Někdo má fotbal, kluci, jezdí. No, my už máme převážně fotbal. No a někdo má prostě svý idoly a... Já jezdím na motorce. Jako, myslím si, že... Doufám, já mám 13-letýho syna a vždycky doufám, že i on bude mít nějaký jako idoly, který ho budou třeba vést a třeba i dobře. No, pravda. Nevím, jestli ta doba dneska taková je. Já háčkuju. Jo, jo. Řeknu mu to. Ne, tak pravda, Libor že... Libor přebaluje, Vojta to celý řídí, David není dřevorubec, ty ještě pořád zpíváš a tančíš a ty o tom všem mluvíš, perfektní. Museli říkat, že to musel být strašný rock'n'rollový život, ale tak ty slečny byly. Ne takhle, popravdě, v těch halách byly tyto mladé dívky a když jsme potom šli třeba na afterparty, tak tam už byly starší dívky našemu věku, tak nějak jako na rovinu. A samozřejmě pokud... Měli v občanku, byli jenom dospělí a pokud byl jako... Měli v občanku, byli dospělí, jasně. O to se manažer už postaral. Tak jako samozřejmě byli jsme kluci v nejlepších letech. No. Slavný. Já jsem teď nejlepší chlap. No to já taky, to říkáš, tomu říkáme pořád, jo. Taky to říkám synovi, že jsem jako v úplně nejlepším letech. Jo, a ráno. A bolí mě kolena. No, záda. No ale tehdy jako... Pamatuju si moc. Ale tehdy jako dobrý, prostě většině. Ne, byla to jízda jako neuvěřitelná. My když vždycky někam jedeme, máme kapelu dneska živou sebou a ty kluci říkají, jako co to bylo, jako co jste to dělali, máme tam pankáče, máme tam prostě profesora na klavíra, ty vždycky říkají, jako jak, co to jako to mohlo vzniknout, vždyť jste nic neuměli. No? Ale chtěli a to je důležitý. Já jsem slyšel, že jste měli velký mídany Richard Miller, že vám jednou klepal na dveře. Ježíš, bylo hrozný. To bylo já byl ve sprše, když zaklepal. No já jsem taky šel ke dveřím a otevřel jsem ty dveře, to bylo tady na hotelu někde, to jsme spávali tady třeba týden, měli jsme ty promo akce a koncerty a otevřu ty dveře a takhle, teď vidím... A to bylo sprostý to, co řekl. Poklopec a... Už jsem po desátý. Teď vydám hlavu takhle a tam stál ten Richard Miller prostě z mýho dětství, že jo, po schodoch,
Čau, chalani. Prý je tady nějaká žurka. No a měl sebou vodku, Red Bull, buchví, co ještě a tak jsme jeli někam na mejdan. Martin měl tenkrát malé sportovní auto a tam jsme se vyšli všichni i s Richardem Millerem. Vy zažívali opravdu krásné věci. Karel Gott vás prý pochválil někde na toaletě nebo co? To jsem s ním byl na toaletě a... Ale když pochvalu od mistra, tak... Ale to bylo na Slavících nebo na něčem takovým. Tam čural všichni společně. Ano, ano. A on tam stál takhle, vedle jsme tam stáli, takhle jsme tam čurali a on takhle. Jak jsi to řekl, já se strašně volal, já už to nevydržím. Kubo, ale tady Karel nebude. No a prostě... Zeptal se tak, co kluci, jak tak to co jde. Kluci, jak to jde dělat? A já říkám, nejde. Prostě vedle Karla to... Že jo, to je prostě těžký a řekl, děláte to. Děláte to dobře, chlapci. Hm? Já znám to. Jako myslel asi tu hudbu, nebo ten zájem. Jedno, děláte to dobře prostě, jakoby. Meky nám tenkrát řekl, my jsme měli tak vystoupení někde a tam on šel po nás, že jo, tak nás sledoval v té televizi a říká na té chodbě. Statočně jste bojovali, chalani. Tak to taky jako pochvala vlastně. Jako. Tak to pochvala. Ariem vás chválili. Fakt? To ty jsi moderoval tenkrát? No tak takhle, nemoderoval jsem to. Ty jsi to překládal. Já jsem to byl výborný. To byl výborný. Tam jsme se potkali jako absolutní nováčci. A já jsem tehdy byl s Petrem Bakem u vchodu a vlastně jsem strávil pár hodin s těma Ariem tady po Praze. A oni byli hrozně šťastní, že je nikdo nepoznával. Prostě Mike Stein vlastně nic, jako jak ta Praha je anonymní. A pak stál ten Peter Buck před tím veletržákem. A říkali, kouřil, říká, to je prostě, teď ty novináři nic, nikdo ho nefotil, on tam stál a koukal. A pak přijel červený Mercedes. Všechno to udělal. On říká, who is this? Lunatic. A já říkám, lunatic from... A říkám, lunatic from most. Most. On si potáhl a říká, holy shit. Já furt si říká holky, takový košile, ty holky. Já myslím, že kluci to měli úplně stejně, akorát to nepřiznali, protože vám prostě sakra záviděli. A obdivovali ten drive a já musím říct, ne fakt, ale... Já jsem mi nesnášel. Bylo to no, ale to byl ten hlavní důvod, prostě, že jim člověk si říká, jak je to možný, že fakt, a na něch bylo vidět to, jak to milujou, jak to chtějí dělat a já jsem hrozně šťastný, že tady kluci jsou, protože mi přijde, že fakt po těch 26 letech to mají pořád úplně stejně a ta radost, která z nich jde a ta láska k té práci, to je asi skvělý to vidět. Je pravda, že měli v životě velký štěstí, ale... Jo. Já jsem si říkal, jak se takhle populární kapele dalo hledat manželky a nakonec jste našli, i když, pokud vím, tak ve většině vašich případů nemuseli úplně, nebo nebyli faninky Lunatiku, ne? To je na záchodě ještě. Já jenom ještě doplním, David, my chceme, aby mluvil, ale on nechce mluvit, no. On je takový stydlivý a... Jak jste se seznámil s manželkou? Já jsem se seznámil s manželkou. No. Já to vím, ale lidi to chtějí. V Mostě řekni to. Ne, to bylo v Litvínově. No. Na party jsme se potkali poprvé. Ježiš. A dobrý, faninka Lunatiku. No, vlastně jo. Ale to já jsem nevěděl tenkrát. Jasně, ne. Ona taky ne, určitě. No, já jsem totiž tady našel ještě jednu archivní záležitost. Jak jste si představovali ty své budoucí ženy? Ježiš. Ne, pardon, to jsou ještě vyčerpané faninky ze Slavie. Takhle se končilo na koncertě Lunatiku, jo. Ale? Mám rád hrozně ženský, hrozně moc, jako. Mám je hrozně rád a zjistil jsem, co chodím takhle po tom světě už těch 20 let, že jich je hrozně moc a že to bude mít těžký vybrat si tu pravou. Já bych nechtěl úplně nějakou hodně hezkou holku, kterou budou všichni očmovali, protože jsem žádlivý a všichni by se mi s ní bavili, ošahali a tak. Určitě se mi prostě musí aspoň trošku líbit, abych prostě se na ní aspoň mohl kouknout po ráno. Tak to jste asi našli, ne? Víte, je to pravda, co víc si přát. Ale to mi řekněte, já jsem někde četl, že vy máte plný pytle do dneška někde doma na půdách dopisů, které jste neotevřeli. A že jednou na důchod budete těm dívkám do domovů důchodců odepisovat. Asi až nebudeme mít co dělat, tak místo házení holubům, tak možná tohle. Ne, jako je to šílený se vidět takhle, jak ten...
Je, no. 18 letý pitomec najednou prostě má takovouhle představu o životě, ale to asi patří k tomu věku. A já úplně jsem viděl mýho syna, takhle vypadá, takhle mluví. Akorát je jako chytřejší a uvědomělejší než já asi. No ale každopádně je jako důležité, že to dobře dopadlo. Dobře to dopadlo, já jsem našel ženu, není to faninka, byla to náhoda, našel jsem jí v Mostě v jednom autosalonu, kde jsem si byl opravit můj malý vůz, ona se mi smála. Dokonce mi, když jsem tam chodil kolem těch drahých auta, jako koukal, co bych teda jako, mi jako jednou třeba, tak ona mi řekla, co tady chceš, chlapče? Jo? A do dneška není faninka, ale toleruje to. Toleruje to. Ona asi pochopila, že jsem šťastný, jako, že jsme dobrá parta, jsme kámoši, jako oni jezdí třeba na fotbal, tak my jezdíme na koncerty spolu a dělá nás to šťastnými. Já se taky snažím, aby byla šťastná zase v jiných věcech, takže co takhle to? A tvoje žena byla faninka? Ne. No vidíš. No. Já nevím, ještě k tomu, až budete odepisovat na ty nezodpovězené otázky v těch dopisech, tak tam možná najdete, já jsem našel větu jednoho člověka, nejvíc jsem jako malý poslouchal Lunetik. Kdyby mi v tu dobu některý z nich něco odepsal, zbláznil bych se blahem. Pokáč. Kdybyste tehdy odepsali, mohl o tom složit nějakou rychlovku. A nebo jsme s ním mohli být v aréně, že jo? No, třeba. A jako hosti, jo? Neodepsali jste? Ne, já jsem ho párkrát potkal při své profesi v televizi nebo v rádiu a vždycky mi to říkal, že nás má rád. A mě to hrozně těšilo, on dělal i ty covery na YouTube a dělal Já ti odbatuji lék. A mám tam takový dloužek k němu, protože on tenkrát chtěl, aby jsme si s ním zaspívali a nebyl nějak čas a tohle a folk a klobouk dolů je skvělej taky. Jako. A vlastně to úplně otočil zase, jako, jak to říct, taky dobil republiku po svým, sám, din, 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 din. Geniální. Geniální. Jako prostě, ta limuzína, ty holky, to úplně není, ale... Ale není malých rock'n'rollí, prostě. To chcem zkusit teď s trianglem takhle. Mně to přijde jako výborná definice popu a vůbec. Tin, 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 tin. Pardon, tak ale... Mimochodem, vy se vrátíte, bude comeback zase ve čtyřech, nebo ne? Kdybyste nebo... Tady ho máte, ne? No já právě si chci zeptat, kdybyste někoho hledali. Už se vyčural, takže... Já vím, my tady máme, jak by to vypadalo. Není to hezký pohled teda, ale... Když vykouknu soukraven, tak vidím dům a v něm tvojí tvář. Víš, že každou noc a den stojí mu okna jen. Wow. Adam, já jsem si od té doby vzal ty rady kluků k srdci. Já jsem hodně zhubnul a přestal jsem chraptit. Piri-da-dam, piri-da-dam, pa-da-di-dam, pa-pa-da-di-dam, pa-da-di-dam, pa-da-di-dam, pa-da-di. Berem. Pa-da-di-dam. Vy vyrážíte. Ne, tak to bych chtělo vidět ve čtyřech. Ne, jako tohle byl skvělý pořad a já děkuji Liborovi, že nás pozval a hlavně, že měl ten nápad, ať jsme v bíle. My jsme zase nechtěli, protože to je stigma, rozumíš? To je, já nevím, jak Eddie Van Halen měl elastiáky a nosil to do smrti, tak my to taky asi budeme, prostě po nás to všichni chtějí v bílým. Teď to chlapům nesluší ta bíla, ale jemu jedinýmu jo. Jo. Dokonce chtěl říct, a Libor je mi toho svědkem, že kluci, když mě viděli poprvé, ty vole, ty strašně nám připíráš tou Kocianovou, tou povahu tím, že jsi takový divoký, ty vole, jakoby, že bychom mohli zase zazlobit, jo. Ale to říkal manažer Zdeněk. Jo, manažer Zdeněk. Je vidět, že je jako kvalitní herec, prostě, že jo, jo, jo. On si ho načetl toho Martina, já jsem fakt... No, tak to, když říkáte vy, tak... Jo? Dobrý. Já jsem chvilka měl pocit, že fakt tam Martin stojí a je pravda, že Martin byl tím velkým motorem, on vlastně kapelu se mnou vymyslel a byla to hezká jízda s ním, ale pak už toho bylo dost. No. Každá jízda má takový takzvaně svůj konec, jo? No ale musíme to dokončit tím, že v podstatě ta arena bude a bude tam i Kuba, bude tam kluci a prostě chystáme to, nemusíte mít obavu. Ano, děkujeme. Měl bych mluvit za manažera Zdeňka.
že jestliže Zdeněk tu arénu udělá, tak já můžu už teď slíbit, že Libor, já i Vojta Kotek. I Honza Dědek. My všichni tam vystoupíme. Kdy to bude? Já myslím, že tímhle tempem, tak rok 32. Ne? 30 let? Ty blázin, jakých 30 let? 30 let. A ti roky. 2026 no, ledem, no. Těsně po Vánoci. 30 let. 28. Rok 2028 jste zváni. Ideální. Prostě začněte šetřit. Já vám děkuji. Lunetik! Skupina Lunetik, Vojta Kotek, Jakub Prachař a Libor Dolček. Libor Dolček, Jakub Prachař, Vojta Kotek a skupina Lunetik.